Přátelé, chtěl bych vás ještě jednou všechny co nejsrdečněji přivítat tady na Antoníčku. Přiznám se, že jsem na Antoníčku byl už mnohokrát a mám toto místo moc rád, protože pocházím tady nedaleko, kousek ze Znorov. Když jsem si nedávno lámal hlavu nad tím, co by mělo zaznít na této pouti, protože, jak už jsem říkal, nejsem ten klasický poutový kazatel, napadlo mě, že by mohlo být užitečné, kdybych mluvil právě o poutních místech. Protože my jsme vlastně teď na pouti, protože jsme vlastně na poutním místě, a protože vlastně i celá práce Matice svatoantonínské, což je právě tato pouť, se kolem tohoto poutního místa přímo či nepřímo točí. Asi před rokem touto dobou jsem v Portugalsku, což je o 3000 kilometrů dál, začínal svoji 350-kilometrovou pěší pouť do Santiago de Compostela. A v té době jsem vůbec nic nevěděl ani o poutích, ani o poutních místech a vlastně jsem ani moc nevěděl, proč vůbec se na tu pouť vydávám. A právě tato zkušenost té pouti, která trvala skoro 3 týdny, a potom včetně té, kterou jsem udělal před několika měsíci právě tady z Antoníčku až na Hostin, tak tato zkušenost a také ty 3 dnešní biblická čtení mi dala látku pro těchto několik málo myšlenek, které bych vám chtěl dneska předat. Vlastně bych neřekl nic jiného, než 3 základní charakteristiky dobrého poutního místa. Protože si říkám, že o to vám taky mimo jiné jde, aby byl Antoníček dobré poutní místo. Jestli jste aspoň trochu poslouchali dnešní biblická čtení, tak jste v prvním čtení mohli slyšet tuto zajímavou větu. Řekl bych dost zajímavou větu. Šalamoun se modlí a říká: Vyslyš, Hospodine, i cizince, který není z tvého izraelského lidu, jestliže přijde z daleké země prosit do tohoto domu kvůli tvému jménu. A když jsem se nad tím zamýšlel trochu víc, tak jsem si říkal, že to je skvělá charakteristika poutního místa. Poutní místa by měly být v uvozovkách domy, kam kdokoliv bez ohledu na svoji víru, národnost nebo řeč může přijít a prosit Hospodina. Asi máte tu zkušenost taky, že sem na Antoníček čas od času přijde nějaký cizinec, který nepochází z této či z farnosti z druhé strany kopce, anebo dokonce nepochází ani z naší země. A říkám si, že je téměř jisté, že bez takovýchto míst, bez poutních míst, by neměl takový cizinec odkud chválit Hospodina, protože farní kostely, a co si budeme povídat, nastavují v úzovkách cizincům příliš vysoký práh přístupu. A tak první charakteristika dobrého poutního místa, a kéž byste se o to snažili, je, že poutní místa jsou otevřená pro všechny. Věřící i hledající, Čechy i cizince, Moravany, všechny, kteří sem prostě přijdou bez ohledu na cokoliv. Pokračujeme dál. Ani si nedokážeme představit, kolik lidí a duš našich předků anebo úplných cizinců sem na toto místo za těch téměř 350 let, co to tady funguje, nějakým způsobem více či méně přišlo. A říkám si, že to je druhá věc, proč jsou důležitá poutní místa, protože my se na poutním místě můžeme připojit k tomu proudu těch našich předků, kteří sem přicházeli a svěřovali Bohu svoje starosti. A zvláště v dnešní době si říkám, že už nám toho moc nezbylo,
co bychom mohli dělat stejně jako naši předci. Způsob života je úplně jiný, životní podmínky jsou jiné a vesnice a města se také změnila. Ale poutní místa, evangelium, které se na nich hlásá a Bůh, který se na nich uctívá, ten zůstává pořád stejný, i když jdeme o staletí zpátky. A vlastně o tom jsme slyšeli v tom druhém čtení, kdy se říká dost radikální věta. Hlásá-li vám kdo evangelium odchylné od toho, které jste přijali, buď proklet. Druhá charakteristika zní, poutní místa jsou nositelem té kontinuity a tradice. Poslední myšlenka, tím už budu končit, ale ta je asi dost zásadní a důležitá, vychází z evangelia. Když jsem si četl to dnešní evangelium, tak mi přišlo, že se dost podobá tomu, co v nás může způsobovat návštěva poutního místa. Kontext. Za Ježíšem přichází vážení Židé a říkají mu, že jeden vysoký vojenský důstojník, tedy ten setník, který postavil Židům synagogu, si zaslouží, aby mu Ježíš vyhověl, aby mu uzdravil služebníka. A na druhou stranu tento důstojník posílá za Ježíšem svoje přátele a ti mu vzkazují, že si nezaslouží, aby k němu vůbec Ježíš přišel. A právě toto vědomí toho, že uzdravení je pouze boží zásluha a ne lidská, vede nakonec k tomu, že je služebník uzdraven. A tak si říkám, a to je pro nás, pro všechny, kteří máme s tímto poutním místem co společného. Na poutní místa směřuje mnoho lidí právě proto, aby prosili za různé potřeby svoje i druhých lidí. A lidská zkušenost praví, a předpokládám, že i vaše, že mnohdy nejsou vyslyšeni. A možná je to právě proto, abychom si uvědomili, že ani pouť, ani krásně postavená poutní místa a ani množství nejrůznějších pobožností nám nezaslouží přízeň u Hospodina. Poutě, poutní místa a pobožnosti jsou pouze k tomu, aby nás přiváděli k Pánu Bohu a umožnili nám přijímat tu životní realitu. Jak říkáme, tak, jak Pán Bůh dá zrovna. A dokud bude Antoníček a poutě na něm sloužit právě k tomuto účelu, aby přiváděli lidi blíž k Pánu Bohu a nestane se realizací nějakých lidských ambicí, ať už by se jednalo o kohokoliv, pak má toto místo i vaše činnost obrovský význam. Dneska jsem se vám snažil říct vlastně 3 věci. Za prvé, že poutní místo musí být otevřené pro úplně všechny. Za druhé, že poutní místo je nositelem té tradice a kontinuity našich předků. A za třetí, asi nejvíc důležité, že hlavním smyslem poutního místa, tedy i Antoníčku, je přivádět lidi k Pánu Bohu. A dokud to tak bude, tak má poutní místo a Antoníček právo na svoji existenci. A ještě jednu věc, 4. mám na srdci. Já bych vám chtěl všem moc poděkovat za to, že se o toto krásné místo staráte. A za to, že se staráte právě o lidi, kteří sem přichází. A že nasazujete svoji energii, kterou byste mohli nasazovat úplně někde jinde,